Hezký dobrý večer. Vítám vás na dalším setkání s historikem a knihovníkem Jakubem Richtárem. Dneska máme téma, o kterém jsme se tady před začátkem chviličku bavili a náš host říkal, že by o něm dokázal mluvit 14 dnů, tak doufejme, že o Václavském náměstí zvládne mluvit dnes jen hodinu a půl. O historii Václavského náměstí. Jakube, vítejte mezi námi. Dobrý večer. Dobrý večer, moc děkuji za úvod a já bych to možná trošku poopravil. 14 dní by trvala konference, kde by se potkali urbanisté, historikové, sociologové, filmoví historikové, všichni, kteří k Václavskému náměstí mají samozřejmě, co říct, samozřejmě historikové divadla, teatrologové, historikové 20. století, protože v 20. století se na Václavském náměstí dveře netrhly, abych tak řekl, protože tam probíhaly dějiny. Opravdu ty české dějiny, pokud si promítneme 20. století od roku 1918, přes ten bryzantní rok 38-39, válka pochopitelně, ke všemu se dostaneme. Já jenom bych chtěl takhle na úvod říct, že to téma Václavského náměstí je tak široké, že mi snad odpustíte, pokud se třeba nějaké budově, nějaké osobnosti věnovat nebudu, než bych jí pozapomněl nebo chtěl nějak schválně přijít, ale prostě není čas. Není čas na to vyprávění vlastně o celých dějinách Václavského náměstí, které skutečně trvají od toho 14. století, od toho magického roku 1348, kdy bylo tedy založeno Nové město pražské, včetně těch trhů slavných, to znamená dneska se Novážné náměstí, Václavské náměstí, Karlovo náměstí a Kurný trh, neboli Jungmaňák, Jungmanovo náměstí a tyhle ty náměstí, vlastně, nebo tahle ta náměstí, byla vlastně tím základem toho města, protože tam na každém tom náměstí dnešním, na tom trhu bývalém, se konaly trhy různého zaměření, což už tušíme určitě z těch názvů. Já než začnu číst ukázku, protože vám prozradím, že mám připravenou takovou kratičkou ukázku, v níž se setkají dvě velké osobnosti českých dějin, tak bych vám chtěl jenom ukázat, o čem se vlastně budeme dneska bavit. Doufám, že to bude patrno vlastně tady dole na tom obrázku, kde je ta uliční síť, tak to je vlastně Nové město pražské. Vidíte, že když Nové město pražské Karel IV. Založil, tak vlastně bylo, řekl bych, stejně tak velké jako zbylá tři pražská dosavadní města. To znamená Hradčany, Malá Strana a Staré Město. Je fakt, že ta města původní se jmenovala jinak a měla trošku jiný, řekl bych, právní status, ale to teď nebudeme asi probírat, ostatně nemáme na to ani čas. A tam ten flíček vlastně zhruba uprostřed obrázku, více vpravo z vašeho pohledu, tak to je Václavák. Vlastně to je koňák, to je trafouš nebo trafák, ke všem těm přezdívkám se dostaneme, bulvár taky a tak dále. Takže to vlastně je to, o čem se budeme bavit, respektive to místo, o kterém se dnes budeme povídat. Já možná ještě ukážu pár dalších obrázků a do toho budu číst ukázku z knížky Dějiny na Václaváku, kde se v první kapitole potkávají svatý Václav s Karlem IV. Víte asi dobře, že Karel IV. Měl ke svatému Václavovi velmi úzký vztah, ostatně máme svatováclavskou korunu a tak dále, a svatý Václav je tím skutečným vládcem české země. To před volbami prezidentskými je docela dobré zhodnotit, respektive znovu přiznat, připustit, že svatý Václav z toho obláčku skutečně vládne té české zemi a ti momentální vládcové, prezidenti, premiéři, králové, knížata, jsou toliko jeho zástupci. Tady nabízím pár ještě obrázků, řekl bych, dobových na Václavské náměstí, tehdejší Koňský trh. Jenom ještě asi bych mohl začít vyprávět pod tímto obrázkem, což je původní socha Jana Jiřího Bendla, svatého Václava na Koníkovi. Vidíte dobře, že ta socha je rozhodně jinší, menší, méně monstróznější, monumentálnější než ta Myslavekova socha, která vznikla ovšem až
na konci, pardon, na začátku 20. století. A teď ta ukázka, abych dlouho nesliboval a uskutečnil to, co jsem slíbil. Duch Karla IV. Vystoupil a sestoupil ze své sochy u svého mostu na Křižovnickém náměstí a vydal se staroměstskými ulicemi s cílem dojít na Nové Město, na místa, kde položil základy Velké Prahy. Duch svatého Václava vystoupil a sestoupil ze své sochy na svém náměstí a vydal se tímto náměstím dolů s cílem dojít na Hradčany, na místa, kde položil základy křesťanství a křesťanských chrámů v naší zemi. Oba panovníci se setkali na můstku, na rohu Václavského náměstí a ulice na Příkopě. Uklonili se jeden druhému a pronesli pozdrav. Buď pozdraven, otče vlasti, pravil Václav. Buď pozdraven, patrone české země, pravil Karel. Blahopřeji ti k vítězství v anketě o největšího Čecha, řekl Václav. Já v závorce doplňuji, že samozřejmě žádný Karel nevyhrál, vyhrál Jára Cimrman, ale ten byl vyřazen z této soutěže, jak si dobře pamatujete. Blahopřeji ti k vlastnímu svátku, řekl Karel, jak se ti daří? Je to zvláštní, svěřoval se Václav. Postavili mě na náměstí, které v době mého života neexistovalo, na kterém není jediný chrám, které je semeništěm handlu, schonu, zábavy a prostopášnosti. Nic mi nebylo vzdálenější, přesto všechno se mi tu líbí a zdá se, že i lidé sem přicházejí, lidé sem přicházející mě mají rádi a potřebují mě tady. Mně zase nikdy nenapadlo, reagoval Karel, že když tu založím koňský trh, jednou z něho bude centrum celé mé milované Prahy. Věci se někdy vyvinou poněkud jinak, než si my panovníci představujeme. Svatá pravda, země udělali vůdce rytířského vojska, které vytáhne do boje, až bude Čechům nejhůř. Přitom žádný panovník se nevyhýbal válkám tolik jako já. I já je nenáviděl, ovšem myslím, že tvá role v čele blanických rytířů není tou hlavní. Tvé místo není v nějakém kutci u Vlašimi, ale zde, na tomto náměstí uprostřed slavné Prahy. Sem se k tobě přichází shromažďovat lid, když se odhodlává k velkým činům. Bohužel se tu také dopouští velkých přehmatů a blamáží. Zase doplňuji závorce, dostaneme se k oběma kategoriím, velkým přehmatům i blamážím. A pokračuji, aby se pak na stejném místě v hanbě hrbil před svými mocipány. I to si představíme v dnešní přednášce. Až mi z toho bývalo zle a neuměl jsem tomu zabránit. Ta bezmoc byla hrozná, říká tedy Václav. A Karel na to, vím, že jsi tu musel zhlédnout různá zlá potupy. Ba, že zhlédl jsem. Ovšem pravda je, že všechny vždycky překonalo každé vzedmutí národní hrdosti a statečnosti a jakékoliv konání ve jménu pravdy a svobody, které jsem ze své sochy viděl zase v jiném čase, i když to obvykle trvalo jen krátce. Ale mě i tomuto náměstí to dalo cosi nezapomenutelného, nezničitelného. A to ti závidím, Václave. Děl na to, Karel. Však nebýt tebe, Karle, toto náměstí nevzniklo. Proto ti patří můj děk. Můj zase tobě, Václave, tvou zásluhou se na tom náměstí psaly novodobé české dějiny. Ony by se ale opravdu měly sepsat. Dějiny Václavského náměstí. Ne kvůli mně, ale protože dějiny tohoto náměstí jsou obrazem osudu několika posledních generací českého národa. Tak to je vlastně krátká ukázka z knížky Dějiny na Václaváku. To na je v závorce, takže to můžeme číst jako Dějiny Václaváku. Tedy náměstí, které tvoří takovou skutečnou tepnu Nového Města pražského. K tomu Novému Městu pražskému vůbec ke vzniku, k tomu historickému pozadí se dostaneme v druhé části přednášky. Já bych chtěl tu dnešní přednášku rozdělit na část topografickou, abych tak řekl, to znamená, projdeme si ta nejzajímavější místa, a část historickou, kde si vlastně vysvětlíme, kdy Václavské náměstí vzniklo, jak se vyvíjelo, představovalo, ukážeme si samozřejmě i mapky, obrázky, a skončíme vlastně v tomhletom historickém přehledu listopadem roku 1989. Na ty novější dějiny, přiznám se bez mučení, nemám žaludek, protože Václavské náměstí se vlastně v 90. letech a v letech 0. a 10. proměnilo v takové skutečně, řekl bych, zvláštní místo, kterému se Pražan, lépe řečeno, když jde kolem něj, tak ho spíš obchází. Mluvím teda sám za sebe, nevím, jak jste na tom vy, ale
budu rád třeba za nějakou další diskuzi v chatu nebo nahlas, protože já ho prostě obcházím těmi uličkami a vždycky jenom přeběhnu, protože se tam člověk kontaktuje s věcmi a s lidmi neúplně úplně příjemnými a stal se z toho skutečně takový handl, jak je psáno v té ukázce a Humpace trošku. Ale Václavské náměstí vždycky nebo Koňský trh takhle pochopitelně nevypadal. Nicméně chci vám jenom říct, abyste neopustili naši zoomovou skupinu nebo místnost, respektive nechci vás odradit, protože ty dějiny Václavského náměstí jsou skutečně velkolepé a jenom kdybych měl vlastně vyprávět o těch parcelách na Václavském náměstí, protože ty domy, co tam stojí, ty měly své předchůdce a ty měly také své předchůdce a předchůdce měly ještě své předchůdce až do toho 14. století, tak bych vlastně se do toho tak zaciklil, že už bych asi z toho labirintu Václaváku nikdy se nedostal zpátky domů. Ale já to vezmu prostě kolem dokola Václaváku, to bude ta první topografická část a v té druhé si představíme trošku letem světem ty dějiny. Letět budeme i přes ten Václavák v té první části, skutečně nasadíme si křídla a budeme tam muset všecko stihnout za tu hodinku a čtvrt hodinku a 20 minut podle toho, jak to stihneme. Já jenom bych tady chtěl nabídnout nejdřív ještě pár obrázků, které by měly prozrazovat nebo navodit spíše atmosféru, abych byl přesný. Budu schválně chvíli čekat, než rozlousknete, odkud vlastně ten konkrétní obrázek je. Už se možná orientujete, ano, vlastně v té levé části obrázku z vašeho pohledu stojí dneska Bílův dům. Je to dům vlastně nárožní na rohu Vodičkovy ulice a Václavského náměstí. Dneska v něm najdeme knihkupectví Akademia, moc příjemnou kavárnu, kde se konají přednášky, besedy a tak dále. Za tím původním domem, tak vidíme, k němu se dostaneme, vidíme věž novoměstské radnice, pardon, ta je až tam vzadu, omlouvám se, ta je až vzadu, vlastně za Vodičkovou ulicí a na té pravé straně, tak tam byl vlastně dům u Lhotku, což bylo vlastně bydliště Karla Ignáce Táma, jednoho z bratrů, Václav a Karel Ignác, byli dva bratři, literáti, divadelníci, spisovatelé, publicisté a tak dále. A vlastně to je takový žánrový obrázek Václavského náměstí při pohledu tedy do Vodičkovy ulice. Jo, je to vlastně to křížení těch ulic Jindřišská, Vodičkova a Václavské náměstí. Tenhle ten obrázek jsem tam dal schválně, protože vlastně žádná z těch budov, které vidíme v popředí, tak už neexistuje. Protože jak vlastně ten původní dům, na jehož místě dům u Žlutických, pardon, už jsem to našel, na jehož místě dneska stojí Bílův dům, tak ten je zbořený a ještě větší ksi hanbu znamenalo pro ty, kdo bořili dům u Lhotků, to, že vlastně tato stavba padla. Protože tam bydlel, jak už jsem řekl, Karel Ignác Tám, což byl bratr Václava Táma, kterého známe v podání Radovana Lukovského ze seriálu FL Věk. To znamená člověk působící na konci 18. a na začátku 19. století. Ta věž, kterou tam vidíte v tom domě u Lhotků, tak v ní bydlel třeba malíř Josef Mánes nebo další malíř Petr Meixner. Tak to jenom ještě k tomuhle a můžeme zase jít trošičku dál, ještě na jeden takový žánrový obrázek, který vám tu nabídnu a zase zkuste uhodnout, kde se právě nacházíme, nebo respektive kde bychom se nacházeli dnes. Otázka bude asi v tomhle případě trošku složitější. Je to Koňská brána. Já jsem schválně tam prezentoval vlastně ten název té brány. Koňská brána, Koňský trh. Ano, je to vlastně místo, kde dneska stojí Národní budova Národního muzea, která vznikla samozřejmě až dlouho po zboření té Koňské brány. Nabídneme si ještě spoustu dalších obrázků, takže nebojte. Každopádně Koňská brána zde tedy na
na obrázku. Ona uzavírala tu horní část koňského trhu dnešního Václaváku. Když byla zbořena, tak taky jsme si vlastně pouštili takový krátký obrázek ještě předtím, než začala přednáška oficiálně, tak se tam zívala taková průrova až s pohledem na Královské vinohrady, až na kopec vinohradský. Tohle je vlastně koňská brána, která stála až do 19. století na místě dnešního Národního muzea. Ono, ten, mimochodem, když jsme ještě u toho názvu koňský trh, k tomu se dostaneme v té druhé části historické, ale když máme přednášku, která se jmenuje Václavské náměstí, asi je třeba říci, že při pohledu na koňskou bránu stále, že navrhl Karel Havlíček Borovský 16. března 1848, to znamená v tom revolučním roce, na tom jaře národů, název náměstí Svatováclavské. Ano, bylo to podle svatého Václava, to je fakt, nicméně lepší asi pojmenování nebo lepší, přesnější tvrzení, že tento název vznikl podle svatováclavských lázní, což je budova, kterou vidíte právě teď na svých obrazovkách. Já to možná zase takhle trošku upravím. Svatováclavské lázně, to bylo totiž takové velmi zajímavé místo, vzniklo už tedy hluboko v minulosti a byla tam kavárna, taková docela známá. Byly to klasické lázně, kde ty vany byly vlastně ohrazeny do takových kojí dřevěnými prkny a konaly se tam různé schůzky, prostě taková drpárna, řekl bych lidově, nebudu kolem toho dlouho bruslit. A ty svatováclavské lázně potom byly zbořeny, podlehly tomu zubu času a na místě dnešních svatováclavských lázní najdeme ulici Dittrichu. Takže jenom si zkuste představit vlastně, ano, i to je to nové město. To nové město totiž, jak už jsme si ukazovali na té první mapce, bylo neobyčejně rozsáhlé a velikostně se vyrovnalo všem ostatním třem samostatným pražským městům. Takže Malá Strana, Staré město i Hradčany byly velikostně zhruba tak rozsáhlé jako Nové město pražské. To znamená, to nejnovější město, založené Karlem IV., bylo zdaleka největší z těch pražských měst. A ještě jednou bych chtěl zdůraznit, že ta města byla samostatná. Ano, nebyla to Praha 1, byly to Prahy 4. Potom přibývaly další Prahy samozřejmě a ta města se potom jak si zcukla do jednoho, sjednotila až v roce 1784 v rámci josefínských reforem, ale k tomu snad nikdy jindy. Každopádně podle svatováclavských lázní, které vidíte stále na svých obrazovkách, se tedy Karel Havlíček Borovský myšleno, rozhodl tedy navrhnout změnu koňského trhu, který mu připadal takový, řekl bych, příliš obyčejný, na svatováclavské náměstí. Ten návrh podal 16.3.1848 a ještě v průběhu téhož roku tedy k té změně jména nebo názvu došlo. Jinak to je vlastně příběh svatováclavských lázní a ještě bych chtěl přece jenom zkusit vám nabídnout jednou koňskou bránu a chvíli ještě o ní pohovořit. Postupně se dostaneme ke všem budovám, které na tom koňském trhu, na dnešním Václavském náměstí, tedy stály. Tady možná ten obrázek bude o krapet větší, než byl ten předchozí, a já koňskou bránu stručně představím. Koňská brána byla v hradbách, které nařídil okolo Nového města postavit už Karel IV. Tam zatím, za tou koňskou branou, za těmi branami, hradbami kolem Nového města, tam už pražská města končila. Tam už byla jenom pole, nic moc a další městečka už k Praze nepatřila, nebo další obce, osady. To vlastně fungovalo až do nějakého 18. 19. století, kdy za těmi hradbami novoměstskými vznikla další zástavba a po zboření těch hradeb už nic nebránilo rozšiřování Prahy právě tímto směrem.
Zajímavé je, že v průběhu 30-leté války se zjistilo, že ty hradby, již Koňská brána byla součástí na této straně Nového Města, už nestačí, protože samozřejmě průtahy švédských vojsk a tak dále, všechno prozrazovalo, že už to je demodé, ty hradby, a že by bylo třeba je trošku přestavit. Proběhla tady ta přestavba tedy v 17. století a byla postavena i nová Koňská brána. Ani ta, kterou vidíte na obrázku, ji však nebyla. Tahle ta Koňská brána, která je na vašich obrazovkách právě nyní, tak ta byla postavena v roce 1831 a upravována ještě v letech následujících. Jenom pro představu, vlevo je zachycen průchod určený pro pěší. Průjezd branou, ono, vy to nevidíte asi docela dobře, ani na tom obrázku to není úplně patrno, ale průjezd branou byl silně zakřivé, aby se ta Koňská brána, respektive Praha jako taková, mohla dobře zabarikádovat a mohlo být zabráněno průniku nějakých nepřátelských vojsk, aby se prostě nepřítel nemohl prostřílet. To je tedy Koňská brána a tato část Václavského náměstí, tehdejšího teda Koňského trhu, která na jejímž místě vlastně už je dneska budova Národního muzea. Ta velkolepá, že jo, krásná, která proběhla, kde proběhla tedy nedávno rekonstrukce. Jinak k tomu režimu té brány, nebo těch brán asi tolik, ten režim byl velice, velice přesný. Ten režim, tedy otvírání, zavírání brán. V letních měsících se otevíraly ty brány pražské, a že jich bylo, o 4:30 ráno a zavírali se ve 23 hodin, znamená v 11 hodin večer. V zimě se potom logicky otvíraly brány dříve, později si otvírali a dříve se zavírali. Když jste byli obchodníci a právě v této době třeba zníže tento obrázek, tak pokud jste byli obchodníci, trhovci, tak samozřejmě pro vás platilo, čím dřív přijedete, tím budete mít výhodnější místo na koňském trhu a budete tak své zboží lépe nabízet případným zákazníkům. Tak to jenom k tomuhle, jenom tak pro představu, ta nová budova Národního muzea, respektive ta budova Národního muzea, sbírky byly přesunuty z ulice Na Příkopě, z jednoho z paláců, sem právě do té nové budovy Národního muzea, tak byla otevřena až 18. května roku 1891. Jo, to znamená, nějaký ten pátek tam vlastně zývala mezera, protože hradby už byly zbořeny někdy v 70. letech 19. století a ta budova Národního muzea byla slavnostně otevřena až 18. května roku 1891. Tak to ještě k tomuhle. Asi bych měl, dlužím tedy ještě ukázku tedy budovy Národního muzea, kterou ale jistě všichni znáte, že spíš je to takové opravdu pro forma a navíc já ji teď nejsem s to najít, už ji mám, už ji vidím. Tak to je ona. Včetně samozřejmě nové budovy Národního muzea bývalého federálního zhromáždění, už vlastně, dejme tomu, ve stavu nějakém lidském, protože už se to dá přejít bez toho, abyste byli straženi rychle jedoucím vozidlem, ať už dvoustopým nebo jednostopým, přes tu příšernou magistrálu, k jejímuž tedy vytvoření se také dostaneme, nebo respektive tomu, že to Václavské náměstí bylo v té poslední horní třetině tak to velice ošklivě přeříznuto, přepůleno. Takže to je jenom k tomuhle ještě při pohledu na Národní muzeum se nabízí pár slov k němu. Totiž, bych ještě předeslal, pak tomu se budu bavit o těch budovách, které jsou na Václavském náměstí, respektive o těch pozemcích, o těch parcelách a je třeba říct, že vlastně vlevo, ty budovy vlevo, když pokud koukáte z můstku směrem k Národnímu muzeu, tak budovy vlevo jsou číslovány lichými číslicemi a budovy vpravo potom sudými. Národní muzeum je číslováno sudou číslicí, takže vlastně se počítá k tomu pravému spektru, nemyslím teď politickému, ale pravému spektru, tedy myslím topograficky místně na toho Václavského
náměstí. Budova Národního muzea si taky zkusila své, a to vlastně nestojí zase tak dlouho na tom Václavském náměstí. Zmíním asi jednu událost, kterou buď si přímo pamatujete, nebo určitě jste o ní četli, víte o ní. Sovětští vojáci vlastně v těch srpnových dnech roku 1968 stříleli na budovu Národního muzea v domnění, že to je budova rozhlasu. Tady to říkám s otazníkem, protože to není asi úplně jisté, každopádně nějaká budova úřadu. Ta budova vypadá velice velkolepě, takže vojáčci, kteří vůbec mnozí nevěděli ani, kde jsou, tak stříleli právě na budovu Národního muzea a dodnes vlastně byly uchovány i stopy po těch střelách, po té střelbě, po těch kůlkách, na sloupech nebo přímo na té budově samotné. A pětně tedy to bylo takto zachováno, byť určitě nějací znalí lidé by a řemeslníci by to uměli zakrýt, nicméně historie se zakrýt nedá a tyhle ty stopy tam byly zachovány podle mě tedy naprosto správně, logicky. Jak na fasádě, tak na těch sloupech. V 70. letech 20. století byla před tím Národním muzeem, která byl vybudován průjezd té magistrály, což to náměstí naprosto znetvořilo a vlastně tu poslední třetinu, nebo řekl bych spíš čtvrtinu, nevím, jaká je to vzdálenost, jak se to takhle může poměřit, tak ta byla vlastně odkrojena, oddělena od toho zbytku Václavského náměstí. Ale to všichni dobře víme. Samozřejmě se Národním muzeem a s Václavským náměstím je spojena taky velice trudná historie, byť řekl bych, že ten čin byl jeden z těch nejhrdinštějších, co Čech mohl kdy v historii předvést, a to je samozřejmě oběť Jana Palacha, který vlastně té fontány dole se vysvlékl, teda horní svršky vlastně svlékl, měl připraveny PET lahve s benzínem, které si načepoval v sousední Opletalově ulici a zapálil se. A už hořící vlastně běžel k domu potravin, kde se ho lidé pokoušeli hasit, ale to je vlastně příběh Jana Palacha zase samozřejmě velmi hrdinský a známý. Doporučuji knížku skvělou Petra Blaška, který tenhle ten čin Jana Palacha prozkoumal ze všech pohledů. A je to vůbec člověk, historik, který se Palachovým osudem velmi zevrubně zabýval a zabývá stále. A k Janu Palachovi se dostaneme třeba zase někdy jindy. To je jenom, že ten jeho čin je taky spjatý vlastně s Václavským náměstím. Ostatně který čin českých dějin 20. století s ním spjatý není. Tak to ještě k tomuhle. Mimochodem Václavské náměstí, bývalý teda Koňský trh, je skutečně křižovatka křižovatek. Docela dobře o tom vypovídá to, že je to náměstí, nebo na tomto jednom náměstí, na tomto jednom prostoru, se kříží všechny tři linky pražského metra. Jak Ačko, tak Bčko, tak Cčko na Můstku a na muzeu, na těch zastávkách. Takže tady asi taková vysvětlení, proč vlastně to Václavské náměstí je středem nejenom tedy Prahy, ale i českého státu. Protože, a to neříkám z nějakých, řekl bych, topografických důvodů, ale mentálně, paměťově určitě Václavské náměstí středem české země. Ptáte-li se, proč, tak odpověď je jednoduchá. Pod sochou svatého Václava se vždy scházeli lidé a scházejí, kteří buď to potřebují demonstrovat proti něčemu nebo za něco. Na Václavském náměstí se konala třeba taková podpůrná demonstrace za Václava Klause po sarajevském atentátu. Za dva roky potom se konala na témže náměstí pod tou sochou, pod stejnou sochou svatého Václava a zemských patronů demonstrace nebo akce Děkujeme, odejděte, která Klause, Zemana a další devadesátkové politiky se snažila přesvědčit, že už jich bylo skutečně dost a je třeba, aby vyměnili nebo aby uvolnili své místo někomu mladšímu, perspektivnějšímu, méně zahleděnému do sebe. Takže tam se opravdu kříží spousty zájmů politických i jiných, nejenom tedy linky pražského metra, jak už jsme si řekli.
Mimochodem, když jsme vlastně byli u té Koňské brány, ještě stále při pohledu na Václavské náměstí, tak bych chtěl zmínit, že těch brán bylo skutečně víc. Krom brány Koňské, kterou jsme si ukazovali před chvílí, a já ji tu ještě jednou si dovolím nabídnout, tak kromě té Koňské brány existovala brána také svatohavelská, ještě jednou teda Koňská brána. Možná vám nabídnu, ale je zase jiný pohled na tu Koňskou bránu, vteřinku mi ještě dejte, a budu mezi tím vyprávět vlastně o tom, že naproti Koňské bráně v té dolní části Václavského náměstí na Můstku byla brána svatohavelská. Ptáte-li se, proč se jmenovala svatohavelská, prozradím hned rád, protože vlastně tato brána, touto branou se vstupovala do svatohavelského města, což není žádný renonc, je to vlastně skutečné bývalé, tedy samostatné město, které až později vplynulo do starého města pražského. Takže naproti této bráně Koňské vás přivítala v dolní části Koňského trhu brána svatohavelská, již se vcházelo do svatohavelského města, kostel svatého Havla jistě známe. Máme vlastně havelské tržiště, to všechno vlastně bylo svatohavelským městem, nebo havelským městem ve středověku, až později vlastně svatohavelské město vplynulo do starého města. Takže to jenom k tomuhle vlastně, že ty brány byly jak na jedné, tak na druhé straně dnešního Václavského náměstí. Budovy, které navíc jsou dole, vlastně v dolní části Václavského náměstí, na Můstku, tak ty budovy už patří oficiálně ke starému městu. To je taky velice zajímavý fakt, já jim ukážu asi jednu z takových těch velmi známých. Ano, teď nevím, jak to mám natočit, aby ten... Tak tato budova už samozřejmě neexistuje. Schválně si poznáte, co je místo ní, nebo si vám vybaví. Já zase obrázek vypnu a zkusíme se podívat na tu dnešní podobu téhleté stavby, protože tu stavbu, kterou jste viděli, tu budovu na předchozím obrázku, nahradila už budova jiná. A to tato. A tyhle ty budovy, to znamená dům na Můstku s těmi velkými hodinami, která byla dostavěna v roce 1983 architektky Aleny Šrámkové, tak ty vlastně už patří oficiálně k tomu starému městu pražskému. Jinak vedle vlastně čouhá dům u Zlatého úlu z druhé poloviny 14. století, ta původní stavba. Jo? Jsou tam vlastně jenom dvě řady oken, které vidíte vedle toho domu na Můstku. Takže tenhle ten dům je také velice známý. Možná ho tady nabídnu ještě na lepším obrázku. Kde pak ho máme? Ano, tady. To je dům u Zlatého úlu. Jistě znáte, vlastně potom si můžeme ještě k tomu dodat, že právě na těchto místech, no v těchto místech byla ona svatohavelská brána, již se vcházelo do starého města pražského, respektive do svatohavelského města. Takže to je k tomuhle a vlastně můžeme se vydat v té první části topografické pěkně po obvodu Václavského náměstí, dostaneme se samozřejmě do jeho středu a pěkně jednu budovu po druhé, nemyslím teď všechny, samozřejmě to by ani nebylo časově možné, schůdné, si představíme ty nejznámější budovy, které na Václavském náměstí stojí a řekneme si samozřejmě o nich své, o jejich historii. Jenom je tu potřebu ještě najít. Ano, začínáme takovou
možná pro vás překvapivou stavbou. Je to palác Euro z roku 2002, což je stavba, která taky vybudila značnou vlnu kontroverzí, protestů a tak dále. Sídlí teda na Václavském náměstí 772/2, je to skutečně ta pravá strana, ta se sudými číslicemi, aby to bylo takové přehledné, vznikla na místě někdejšího maďarského kulturního střediska, které mnozí z vás třeba zpamatujete. A dneska v něm sídlí různé krámy, firmy a tak dále. Nemusím se ani o tom příliš rozhovořovat. Teď vlastně vezmu asi letem světem skutečně tu sudou, respektive pravou část Václavského náměstí, tu část s těmi sudými popisnými čísly. A možná tady vám ještě ukážu, nebudou to samozřejmě všechny budovy, tohle to je Lintův dům, který jako první dům na Václavském náměstí se mohl kochat proskleným průčelím. Vznikl mezi lety 1925 až 1927. Přestavěn byl potom v letech 1970 až a 1998. Tak to tedy vypadá dnes, respektive můžeme v něm poznat ten současný dům, současný Lintův dům, ale já vám tady ještě chci zase pro srovnání ukázat, jak vypadal tento Lintův dům v minulosti. Totiž on měl svého předchůdce v této stavbě. Podle této fotografie nebo obrázku byste určitě nepoznali, že právě jde o ten Lintův dům. Architektem byl tohoto domu, toho modernějšího, byl Ludvík Kysela. A nechal si ho postavit pan August Lint, nebo vlastním jménem Lévy, majitel firmy na výrobu umělých květin a ozdobných per. Možná jste o tomto jménu někdy slyšeli, mě na tom zaujala to podnikání tedy, umělé květiny a ozdobné pera. Zajímavé, každopádně ta budova byla postavena, ta nová Lintová budova, Lintův dům, byla postavena v funkcionalistickém stylu. Ještě si ukážeme jednou tu dnešní, tu moderní podobu. Tak vidíte, teď jsem se přeťuknul, ukázal jsem vlastně Baťův palác, k tomu se ale dostaneme za malinký moment. Ten Lintův dům si představíme, vydržte jenom chvíličku. Tak, ano. Tak tenhle ten funkcionalistický dům, tahle ta budova byla vyhlášena kulturní památkou, ale za protektorátu byla přejmenována na obchodní dům Astra. Asi tušíte proč, protože původní majitel, respektive investor postavení této stavby, pan August Lévy nebo Lint, tak byl židovského původu a za protektorátu byl personálem grata pochopitelně a ta budova byla tedy přejmenována. Ovšem ne na dlouho. Mimochodem já k tomu domu mám vztah, protože jsem tam pracoval jako brigádník, vysokoškolský student v knihkupectví Katzelsberger, protože tam se nacházel dům knihy. Taky si mnozí z vás pamatujete. Do roku 2011, potom už asi pár let před tím zrušením byl dosti ztrátový tenhle ten dům knihy a ta vlastně ty knížky se dneska prodávají především v paláci Luxor, který si taky představíme. Každopádně mezi lety 1998 až 2011 tam vlastně knihkupec Kanzelsberger měl jeden ze svých krámů, jeden ze svých obchodů, jedno ze svých knihkupectví. Dostáváme se k další zajímavé budově, což byla a je tedy Adamova lékárna. Já se musím na chvilku, ano, zorientovat v obrázcích, mám jí zde. Zase určitě poznáváte, dole vlastně je napsáno lékárna Adam, vidíte vlastně ty figurální výzdobu a poznáte podle charakteru průčelí jistě tuhletu budovu. Tento pětipatrový dům, který sídlí na adrese Václavské náměstí 8. Architektem této budovy, této Adamovy lékárny, byl známý architekt, umělec Emil Králíček.
Toho vám nabídnu hned za momentík, protože Václavské náměstí, budovy na Václavském náměstí navrhovali často vlastně ti samí architekti, nebo často velice spřátelené postavy, a Emil Králíček nepostavil jenom tento dům, tedy dům, ve kterém sídlí Adamova lékárna, ale ještě další, níž se dostaneme. Emil Králíček byl autorem toho architektonického návrhu spolu s Matějem Plechou. A dům, tady vlastně vidíme podobenku Emila Králíčka, dům, v němž Adamova lékárna sídlí, pochází z roku 1913. Ještě jednou tedy budovu Adamovy lékárny nabídneme a přidáme ještě pár slov. Zachovaly se totiž v tomto domě původní gotické sklepy, protože, jak už jsem říkal, každá parcela, každý dům má svého předchůdce, předchůdkyni, a Václavské náměstí je takto trvale vlastně osázeno domy, osídleno od toho, od té poloviny 14. století, to znamená nějaké ty osudy, nějaké budovy se jistě na každé parcele vystřídaly na místě Adamovy lékárny právě gotické domy, gotický dům. Dodnes vlastně gotické sklepy jsou k dispozici k prohlédnutí a také vzácná část přízemí tohoto domu, tedy samotná ta Adamova lékárna. Mimochodem, ta Adamova lékárna je vybavena původními regály lékárnickými. Před Adamovou lékárnou stála nějaký čas, řekl bych dlouhé roky, také kubistická lampa, kterou navrhl Emil Králíček. Teď ta lampa stojí trošku jinde, ale každopádně určitě ji poznáváte. Stojí de facto vlastně za těmi domy, už mimo Václavské náměstí. Tak, další budovou, která je velmi zajímavá a kterou vám chci představit, nemůžu vám představit samozřejmě z důvodů časových všechny ty domy, ale určitě mnohé z těch architektonicky významných si projdeme, prohlédneme. To je třeba Petrkův dům na Václavském náměstí 12 architektů Jana Kotěry a Viléma Tyrhýra, který jistě také poznáváte z roku 1899. To je vlastně jedna z prvních ukázek secese v Praze, tedy stylu, který vlastně Prahu proslavil, nebo jeden ze stylů, který Prahu proslavil. Prahu samozřejmě proslavili styly od románského stylu přes gotiku až právě po secesi nějaké art deco, takže skutečně v Praze podíváte se přes jedno rameno, vidíte baroko přes druhé, nahlédnete secesi, takže to je právě to nejhezčí město na světě, kterým Praha dle mého nekritického názoru je. Ještě bych vám chtěl nabídnout podobenku architekta Jana Kotěry, přísně se tvářícího, to je totiž ten, který Petrkův dům navrhnul. Většinou si ty domy, jak už asi poznáváte, jmenují podle investorů, podle těch, kteří vlastně si ten dům na Václavském náměstí chtěli postavit, většinou právě byli nuceni zbořit tu předchozí stavbu a postavili si dům nový. Mimochodem, pro vnitřní výzdobu vznikl triptych Jana Preisslera, malíře Jana Preisslera Jaro. Také to si, část toho triptychu si ukážeme. Možná poznáváte, zase to takhle ukážu, aby obrázek se zvětšil mírně. Triptych, protože vlastně mimo tento obrázek, jak vlevo, tak vpravo, má tento obraz ještě pokračování. A právě tento obraz Jaro Jana Preisslera byl vystaven v Petrkově domě. Tak to jenom k tomuto a spílíme dál. Běžíme vlastně takřka přes Václavské náměstí, abychom to všechno stíhali, protože musíme ještě objevit Stucíkův dům, což je taková zajímavá stavbička. Já jsem teda tady na tom obrázku je zachycena jenom část, ale každopádně je takřka drcena těmi vedlejšími domy. To znamená hotelem Juliš a právě Adamovou lékárnou. A
ale ta výzdoba skvostná v té horní části, ta je samozřejmě, to je samozřejmě nutné ukázat, prezentovat, takže to je jenom Sucíkův dům na Václavském náměstí 20, vybudován právě pro majitele cukrářské firmy Stucik v roce 1886. Architekt Jiří Stybral, kterého vám ukážu na dalším obrázku, navrhnul tento dům ve svých 27 letech, což je naprosto fantastické. Když si připomenu, co jsem já dělal ve 27, tak rozhodně jsem nenavrhoval takto skvostné domy, které přežily takovou tu grinderskou horečku a 20. 21. století na svém místě. Takže tady ještě architekt Jiří Stybral, architekt toho Stucikova domu. Vedle už jsme zahlédli kousíček toho hotelu Juliš, bývalého hotelu Tatrán, který jistě taky poznáte. Byť teda tahle ten obrázek je už zachycený v noci, ale hotel Juliš, funkcionalistická stavba na Václavském náměstí 22, ona zasahuje vlastně ta celá stavba, která je postavena ve dvou zajímavých stylech do Františkánské zahrady. A tuhletu stavbu navrhnul další vynikající architekt, který vidíte, že to Václavské náměstí je z nějakého urbanistického, architektonického pohledu skutečně perlou vedle perly. To je Pavel Janák, jeden z těch nejslavnějších českých architektů, designérů, vůbec umělců. Tenhle ten hotel Juliš byl postaven pro cukráře, dalšího cukráře vedle pana Stucika, dalšího cukráře, konkrétně Karla Juliše. Julišovi dědicové potom ten dům, ten hotel Juliš dostali v restituci po roce 1989, ale nebyli úplně ve valné finanční kondici a tak tu budovu prodali a dneska jí vlastní soukromý majitel. V roce 1922 až 1925 tak bylo postaveno v roce 1931 až 32 bylo postaveno kubistické křídlo, které právě zasahuje do františkánské zahrady. K tomu domu, který si ještě ukážeme jednou přece jenom, k tomu hotelu Juliš, pár slov. Totiž ten hotel Juliš prošel mezi lety 1998 až 2003 rekonstrukcí, která byla naprosto zvršená, řeknu to takhle neakademicky, nepovedená a vlastně setřela hodně těch původních rysů, na kterých si dali záležet právě Pavel Janák a jeho kolegové. Takže i tak to může vypadat vlastně situace po roce 1989, kdy vlastně z toho hotelu vznikla taková skořápka, nebo zůstala jenom taková skořápka. Máme tu další budovy jako Palác u stýblů Ludvíka Kysely a už zmiňovaný Výluv dům, který jsme viděli na tom původním obrázku, nebo neviděli respektive, parcelu jsme viděli na tom původním obrázku. Já se ještě jednou vrátím na začátek. Tady vidíme ten první obrázek, který jsem vám prezentoval a v té levé části z vašeho pohledu stál ten dům u Žlutických a místo něj byl potom postaven právě Výluv dům, zase pojmenovaný podle investora, stavebníka, který dal vlastně k postavení tohoto skvostného domu impuls. Tak, teď mi ještě dejte chvíli, abych ten Výluv dům našel. Ano, určitě poznáváte, v dolní části, v přízemí vlastně knihkupectví Akademia rozsáhlé a pokud vyjdete do patra, najdete další část knihkupectví plus tu kavárnu, kde můžete se posadit dokonce na ten balkónek, ze kterého je pěkný pohled právě na Václavské náměstí. Takže to je Výluv dům. Pokračujeme zase opravdu velmi, velmi rychle, spějeme po pravé straně toho Václavského náměstí k dalšímu domu Paláci Hvězda. Hvězdu hned najdu. Palác Hvězda totiž do českých dějin vešel zase jiným způsobem. Je leží na Václavském náměstí číslo 36 a sídlilo v Paláci Hvězda nakladatelství Melantrich.
dosti slavné nakladatelství, které vzniklo už vlastně během první republiky, potom komunisté se s ním nějak chtě nechtě smířili, ale v Melantrichu vycházela v podstatě literatura, řekl bych úplně pro režim, protirežimní, ale taková, která budila cenzury ze spánku trošku, takové jako nonkonformní knížky ledas kdy. Ale co je důležitější, z balkónu této budovy, tedy budovy Melantrichu, promluvali potom řečníci během listopadové revoluce v roce 1989. Pamatujete jistě samozřejmě Václava Havla, Martu Kubišovou, Jiřího Bartošku a další a další. Ten balkon tam na tomto obrázku paradoxně zachycen není, ale určitě si ho dokážete snadno představit. Byl postavený Palác Hvězda mezi lety 1911 až 1913 a stavebníkem nebyl nikdo jiný než Československá strana národně socialistická, což byly vlastně národní socialisté, abych to zkrátil, to znamená strana prezidenta Beneše a Jiřího Stříbrného, Václava Klofáče a dalších, a také samozřejmě Milady Horákové. To už vlastně strana jak prvorepubliková, tak třetirepubliková, třetirepublikový národní socialisté. Prostě velké osobnosti v rámci této strany se jistě také někdy sešly v Paláci Hvězda. Výstavba mimochodem toho Paláce Hvězda probíhala současně se stavbou lucerny Václava Havla, která leží vlastně za touto budovou a sousedí s ní. Zase musíme obrátit list a zpět k Paláci Rokoko, který vám chci představit právě nyní. Palác Rokoko vůbec další velmi zajímavá stavba. Již podobu jistě poznáte, kde se zrovna teď nacházíme, na Václavském městí. Tam se snoubí kubismus a moderna. Architektem byl opět Emil Králíček, jehož podobu se nám ukazovali už před malou chvílí. A tenhle ten palác Rokoko vybudoval pro velmi movitého advokáta Josefa Šupicha mladšího. Zajímavé je, že Králíčka s Šupichem spojovalo místo narození nebo původu, a to německý dnešní Havlíčkův Brod. Takže možná se takhle pánové domluvili a znali se už vlastně z Havelbrodu, jak se říká. Ta parcela, na níž dneska stojí tento monstrózní dům, palác Rokoko, tak rovněž tahle ta budova měla svého předchůdce, stejně jako všechny, které jsme dosud viděli. A já vám chci tu předchůdkyni, nebo toho předchůdce, tedy paláce Rokoko, ukázat právě teď. Doufám, že se trefím a najdu správný obrázek. Ano, tady je. To je totiž Erentálův nebo Erentálský palác. Možná skutečně poznáváte to nároží, respektive ty další domy v pořadí, které ovšem taky byly zbořeny, když se stavěl palác Lucerna. Ale myslím spíš to zakřivení asi té ulice. Ten Erentálský palác byl takto tedy jedno až dvoupatrový s takovou zajímavou věžičkou na tom nároží, na tom rohu, a právě tento palác musel být zbořen, padl k zemi, aby byl postavený ten velký monstrózní palác Rokoko. Při pohledu na Erentálský palác, pojmenovaný samozřejmě podle rodu Erentálů a postavený počátkem 17. století, tak bych jenom chtěl v rychlosti přelétnout vlastně ty dějiny toho paláce Rokoko, nebo to, co se tam vlastně konalo. Výstavba tohoto paláce Rokoko probíhala, nebo tohoto paláce, který nahradil Erentálský palác, který vidíte stále na svých obrazovkách, tak probíhala současně opět s pracemi na Lucerně, na paláci Lucerna, podnikatele, vizionáře Václava Havla, dědečka pozdějšího prezidenta stejnojmenného. Od otevření vlastně tam bylo divadlo Rokoko, kde působili Karel Hašler, Eduard Bass, sídlil zde totiž kabaret Červená sedma, taky zde hráli, zpívali a různak jančili Ferenc Futurista, Vlasta Burian a další. Takže to k paláci Rokoko, a opět pílíme kupředu, respektive nahoru po pravé straně Václavského náměstí, a dostáváme se k paláci Fénix. K paláci Fénix, který byl dříve palácem Mlaník.
tady už Palác Fénix, tedy já to budovu taky jistě, tu kostku jistě také poznáváte. V tom v dnešním Fénixu bylo známé kino, divadlo Blaník, tam je teď, dříve tam bylo tedy kino a mimochodem v budově, v této budově měl své kanceláře i lobbysta Roman Janoušek. Znáte určitě jeho příběh, že jo, Kolibřík a tak dále, jeho souručenství s Pavlem Bémem, bývalým pražským primátorem. V Janouškovi firmy sídlily právě také v této budově. Ten funkcionalistický styl je jasný na první pohled a autorem Paláce Fénix, toho původního pochopitelně, byl další vynikající a geniální architekt Josef Gočár, kterého vám nabízím právě teď. Je to taková pohříchu menší podobenka, menší obrázek, ale snad přehlédnete právě, nebo snad vám bude stačit pohled tento na Josefa Gočára společně vlastně s dalším architektem Říkem Ermanem postavil Palác Fénix na konci 20. let 20. století. Přestavba proběhla v 50. letech 20. století a investorem bylo životní pojišťovací společnost Fénix. Proto vlastně takto Palác Fénix. A dostaneme se právě teď, protože skutečně letíme, běžíme k domu módy, který vám taky jistě něco říká. Tady zase neúplně vhodný obrázek. Ještě tohle myslím, že je z 50. let 20. století, ale snad se nemýlím. Neofunkcionalismus charakterizuje tedy, co se týče stavebního stylu, tuhletu budovu na Václavském náměstí číslo 58. Sídlí vlastně na rohu Václavského náměstí tahleta budova, nebo stojí a ulice Krakovské. A jejím architektem byl právě v 50. letech 20. století Josef Hrubý. Dřívější kavárna, která stála v té původní budově, tak ta byla vítaným azylem pro Tomáše Garrigua Masaryka a jeho přátele. Ten dům módy tam už byl z té první republiky, respektive byly tam různé krámky, krejčovství a společně s podniky Arnoštky Roubíčkové nebo Hany Podolské a dalších společností Rosenbaum, Motl, tak i díky tomu byl Václavák takovým módním centrem nejenom Prahy, ale celého Československa v dobách první republiky. V roce 1945 byla budova, ta původní budova, na jejímž místě stojí právě dům módy dnes, vybombardována a byla vystavěna nová tedy v 50. letech. Potom už vlastně nad tím Palácem Fénix zastihneme Národní muzeum, jemuž jsme se krátce věnovali a myslím, že to stačilo pro dnešní přednášku a Národní muzeu se budeme jistě věnovat blížeji, detailněji v nějaké další přednášce. A teď ta lichá čísla, vlastně po levé straně Václavského náměstí, je to vcelku jasné. To je totiž Palác Koruna. Jedna z těch opravdu nejemblematičtějších budov na Václavském náměstí, konkrétně tedy v její dolní části, na rohu Příkopů a Václavského náměstí. Mimochodem, když jsme u těch příkopů, tak vlastně přes ty příkopy nebo ty příkopy dělily vlastně Staré a Nové město, takže proto název téhleté ulice, a byla to ulice vždycky velice prestižní, už vlastně v dobách středověkých, mít tam dům nebo krám, obchod, to skutečně byla věc velmi vysokého společenského statusu. Tak to ještě k té budově Paláce Koruna, nebo automatu Koruna bývalého. Jistě mnozí z vás pamatují, zažili, já už teda bohužel ne, ale aspoň si o tom můžeme popovídat, přečíst případně. Architekti Antonín Pfeiffer a opět Matěj Blecha postavili mezi lety 1911 až 1912 vlastně tento palác v rámci nebo ve stylu pozdní secese. Předchůdcem toho Paláce Koruna, se na chvilku obrázek zmenším, abych ho úplně vypnul a nabídnul vám, dům u Špinků, který vám určitě, toto jméno vám určitě něco říká. Já teď doufám pevně, ano, tady je první, byť ne úplně
nejlepší pohled, Gasthaus zum Spinka. Vlastně teď se vlastně koukáme z Příkopu směrem na Můstek nebo na tu dolní část Václavského náměstí. A kde byla kašna, jak vidíte. A vlastně tento Gasthaus zum Spinka, neboli dům u Špinku, tak tam byla odjakživa hospoda, zájezdní hostinec, taky kavárna. Nabídnu možná ještě lepší pohled, lepší obrázek, fotografii. Dejte mi prosím chvíli, protože ten dům u Špinku si to určitě zaslouží. A teď... Ano, to by mělo být ono. Ano, to je vlastně dům u Špinku, který předcházel paláci Koruna. Jistě zahlédnete tramvajové koleje, které vedly dneska z ulice 28. října směrem přes Příkopy, vedly i samozřejmě po Václavském náměstí z dola nahoru a vedly taky z Jindřišské ulice do Vodičkovy, tedy kopírovaly trasu třeba dnešní trojky nebo devítky. Ale k tomu domu u Špinku to byla zajímavá adresa, sídlilo tam totiž Café Vín, v němž se scházeli třeba František Palacký, jeho zeť František Ladislav Rieger nebo František August Brauner, otec Zdenky Braunerové malířky, a bylo to takové intelektuální centrum, vůbec kavárny a dějiny kaváren v Praze. Vedle dějin hospod jsou samozřejmě jednou z těch, řekl bych, nejzákladnějších historií Prahy už od středověku až do dnešních časů. Byť samozřejmě spousta těch původních kaváren, stejně jako Café Vín, už neexistuje. Jinak Palác Koruna, takže to je to dům u Špinku, ten už můžeme zase přehlédnout a ještě si jednou pustit Palác Koruna, který určitě ale jistě znáte, takže není nutné být v paláci příliš dlouho. Jenom bych chtěl říct, proč tedy automat Koruna, z čeho to vzešlo. K tomu paláci samotnému, k té budově, byla to jedna z prvních budov, z prvních domů, který měl železobetonovou konstrukci, takže taková skutečně revoluce ve stavebnictví. A investorem byla první česká všeobecná akciová společnost pro pojišťování na život, která se později přejmenovala na Korunu, a proto Palác Koruna. Název do dneška se skví tedy na fasádě této budovy. V suterénu, nevím, jestli dneska pořád je Bontonland, to znamená prodejna s hudbou, s CDčky, já nevím čím vším, a v suterénu před tím Bontonlandem bylo kino a také vlastně další ze sportoviště, sauna a tak dále. Ten automat Koruna, to taky si zaslouží pár slov ještě k vysvětlení, protože to, že se v nějakém domě usídlil automat, restaurační zařízení zvané automat, to pochopitelně byla revoluce v tehdejších časech. Já bych vám tady chtěl ukázat Maxe Zíláfa, který už na konci 19. století byl u vynálezu Selbsthätiger Verkaufsapparatu. To znamená něčeho, do čeho jste hodili vlastně minci, peníz, a vypadlo vám buď to nějaké pití, nebo párek, cokoliv, co jste si vlastně zvolili, zákusky, obložené chlebíčky a tak dále. Vůbec ty automaty v Německu konce 19. začátku 20. století rostly jako houby po dešti. Na samém konci 19. století bylo takových automatů, jako jakým se později stala Palác Koruna, tak bylo asi 50. V Koruně, myslím v té pražské, na Václavském náměstí, se nabízely tedy nejenom nějaké nápoje, párky a další jídla, obložené chlebíčky, zákusky, takové vyhlášené byly vepřenky třeba, nebo jahodový koktejl, myslím v té naší Koruně, která fungovala od roku 1931, to znamená ještě v době první republiky. Bohužel už před nějaký ten pátek, před rokem 1978, část toho automatu ustoupila vstupům do metra Můstek.
Tak při pohledu na Maxe Zíláfa, zakladatele v Hermanu Automatu, jako předchůdce různých mekáčů a KFCček, se vrhneme tedy dál na hotel Ambassador. Hotel Ambassador si hned představíme. Ten totiž je zase zajímavým fenoménem, protože je to budova postavená ve stylu pozdní secese, až art deka by se dalo říct, a sloužil nejdříve jako obchodní dům. Architektem byl František Setr. Obchodní dům tam fungoval vlastně mezi roky 1912 až 13 a potom v roce 1922 proběhla přestavba Ambasadoru na hotel. V té budově hotel do dneška mimochodem, a ten dům je velice tak jako účinně propojen s vedlejším domem, který vidíte v té pravé části obrázku, který vidíte na obrazovkách vašich, a to je hotel u Zlaté husy, který rovněž navrhoval nám už několikrát známý nebo zmíněný architekt Emil Králíček. Ještě vám ho jednou ukážu. Takže tento muž, Emil Králíček, není jenom autorem jednoho, ale řekl bych tří, čtyř, pěti domů na Václavském náměstí. Buď to spoluarchitektem, spoluautorem, nebo architektem jediným. Takže to ještě Emil Králíček a já ještě jednou tu dám k dispozici pohled na hotel Ambassador. A vlastně jenom prozradím, že roku 1964 byl právě propojen s tím vedlejším domem, hotelem u Zlaté husy. Té Zlaté husy byl dříve hostinec a potom se proměnil na hotel. Tak, to je další budova na té levé straně Václavského náměstí, pokud spějeme teda od můstku směrem ke svatému Václavovi a k Národnímu muzeu. A teď budova další, kterou určitě taky poznáváte, to je budova, kterou míjíte, když jedete třeba tramvajkou z Václavského náměstí na stanici Jindřišská a projíždíte kolem této velkolepé budovy, o níž vám teda můžu říct to, že vlastně je to Palác Generali, prozradím, a v letech 1907 až 1908 právě v této budově sloužil, pracoval jako úředník italské pojišťovny spisovatel Franz Kafka. Budova byla postavena v roce 1895, ještě doplňuji pro pořádek. A spějeme dál ke Grand Hotelu Evropa. Budova, která figurovala v mnoha filmech, seriálech, a prostě je to taková celkem zase erbovní, emblematická budova, co se Václavského náměstí týče. Ten vršek té budovy určitě všichni poznáme. Ta budova, kromě Grand Hotelu Evropa, se jmenovala taky u arcivévody Štěpána, což byl příslušník uherské linie rodu Habsbursko-Lotrinského a jeden z potomků, nebo řekl bych vnuk či pravnuk Marie Terezie. Takže proto, pokud byste slyšeli u Štěpána, nebo u arcivévody Štěpána respektive, tak to byl právě tenhle ten muž. Teď známější tato budova pod názvem Grand Hotel Evropa. Autorů vlastně Bendelmayera, Driáka, Hipšmana a Letzla. Mimochodem, Jan Letzl, to je právě ten architekt, jehož budova přežila v Hirošimě jako jediná v tom epicentru výbuch jaderné pumy v roce 1945. Tak právě tento Jan Letzl navrhoval dům, tedy který se dnes jmenuje nebo známe pod názvem Grand Hotel Evropa. Mimochodem jsou to dva domy, jeden tedy zývá do ulice, to je právě ten Grand Hotel, a druhý potom do vnitrobloku, ale k tomu třeba nikdy jindy. Jednalo se vždycky o prestižní, velmi prestižní, luxusní a moderní hotel své doby. Tenhle ten hotel, Grand Hotel Evropa, tu budovu kupuje v roce 1924, pořizuje si restauratér Karel Šroubek. Jehož podobenku vám ukážu, byť si myslím, že Karla Šroubka všichni si spojíte s hotelem Šroubek, s tamní restaurací, zase velice proslavenou, dokonce jako knihovník vím, že vyšla i knížka receptů z hotelu Šroubek, a kde vůbec je i spousta dobových fotografií
takže tu dobu můžete jaksi načichnout nejenom z knížky, ale z receptů, které si podle této knihy jistě uvaříte. Takže to je Karel Šroubek, který akvizitoval, pořídil si vlastně budovu Grand Hotelu Evropa. Tak to ještě k tomuto. Mimochodem v tom Grand Hotelu Evropa, který vám ještě jednou přece jen ukážu, tak v roce 1912 pořádal čtení svého díla právě Franz Kafka. Takže nebyl spojený jenom s tou budovou na rohu Jindřišské ulice a Václavského náměstí, toho paláce Generali, ale právě i s Grand Hotelem Evropa, neboli tedy domu u arcivévody Štěpána. V roce 1950, nebo od roku 1951, tato budova měla velice tristní osudy, totiž ten dům byl samozřejmě znárodněn a proměnil se právě v ten Grand Hotel Evropa, kterým je dnes také, a nastalo chátrání. Dneska je budova opět hotelem. Tak, další dům, který jehož se dotkla historie na Václavském náměstí, jak říkám, o každém domě by se dala udělat samostatná přednáška, jak jistě tušíte nebo zjišťujete právě z této probíhající přednášky, ale zkusím to nějak stihnout v nějaké relativně rozumné hodině a třeba 20 minutách. Tak tady vlastně máme dům číslo popisné 821/39. Proč vám tento dům ukazuji? Není z architektonického hlediska nějaký skutečně skvostní, není to perla architektonická Václavského náměstí. Ten důvod je tento. Tam totiž se v pasáži tohoto domu se 25. února roku 1969 upálil Jan Zajíc. Ten jeho příběh jistě znáte, byla to vlastně druhá pochodeň, řečeno slovy teda jeho předchůdce Jana Palacha. Jan Zajíc se už nepolil benzínem, ten benzín vypil, protože prostě dospěl k rozhodnutí, že to bude rozhodně méně bolestivější. A zapálil se, chtěl vyběhnout na Václavské náměstí a tímto svým činem vlastně demonstrovat odpor proti intervenci vojsk Varšavské smlouvy do Československa v roce 1968 v srpnu. Ale to už nestihl. On vlastně padá a umírá v té pasáži tohoto domu, číslo popisné, jak už jsem řekl, 821/39. Vedle paláce Luxor. K němuž se dostaneme právě za chvíli. Tak to ještě k tomuto. A tady ještě palác Luxor, což byl taky palác Letka, palác Avion. Je to podle stránek knihkupectví Luxor největší knihkupectví ve střední Evropě, a to už od roku 2002. Dříve tam sídlilo právě kino Avion, později Čas, navrhli tuto budovu architekti Bohumír Kozák a Nikola Dobrovic v roce 1926. V letech 1970 a 1998 byla tahleta budova rekonstruována do té podoby, kterou můžeme zastihnout dnes v té horní části Václavského náměstí po levé straně, když jdeme vlastně ke svatému Václavovi a k Národnímu muzeu. Dostávám se ještě přece jenom k jedné budově, k hotelu Jalta. Ten máme zde. K němu se totiž taky váže zajímavé povídání. Byl postavený v roce 1958 a původním vlastníkem byla cestovní kancelář Čedok. Na téže parcele byla postavena samozřejmě budova jiná, starší, která ovšem byla v roce 1945 vybombardována. A to Němci, když vlastně probíhalo pražské povstání. Sídlilo tam vlastně jednotný svaz českých zemědělců, potom snad i časopis tohoto svazu Brázda, a ta stavba hotelu Jalta potom měla podporu dokonce z nejvyšších míst, a to přímo prezidenta Antonína Zápotockého. Já už podobenku hledám a doufám, že najdu. Ano.
Antonín Zápotocký se jako vyučený kameník totiž podílel i na výběru kamení nebo obložení, kamenného obložení pro tenhle ten hotel Jalta. Vybral přímo Antonín Zápotocký, to znamená druhý dělnický prezident, mramor a travertin, jako odborník, říkám, jako vyučený kameník. A pozdější prezident, premiér a pozdější prezident. Raritou toho hotelu Jalta je protiatomový kryt, který může pojmout až 150 osob. Tu tloušťku zdí jsem si pamatoval, že nezapamatoval, každopádně už spějeme opět dál, a to k zajímavé budově, respektive velmi kontroverzní budově, která se jmenuje Flow Building a nahradila původní dům u Turků. Ten původní dům u Turků si představíme, jistě si ho budete pamatovat, protože padl vlastně až v roce 2017. A kolem likvidace této budovy zase bylo množství kontroverzí. Předcházely zboření tohoto domu protesty laické i odborné veřejnosti a i také protichůdná rozhodnutí magistrátních úředníků. Pro ten dům u Turků dokonce ministerstvo kultury odmítlo uznat statut kulturní památky. Takže tato šla k zemi, jak říkám, v roce 2017 a byla nahrazena mezi lety 2018 až 2020 touhletou budovou pro někoho obludnou, pro někoho architektonicky zajímavou, nevím, nejsem odborník, která se jmenuje Flow Building, květinový dům, která byla dokončena v roce 2020. Pár let tam zývala díra, než se vlastně investor rozhodl tuhletu parcelu zastavět. A teď rychle s jeletem světem do hodiny 20 minut jsem se nevešel, nicméně budu se snažit ještě vás seznámit s dějinami Václaváku. Skutečně, řekl bych, letem světem chci nabídnout ještě pár obrázků, které ilustrují Václavské náměstí v jeho minulosti, v době, kdy se nazýval Koňským trhem. To je totiž obrázek Filipa van der Bosche z roku 1606, takzvaný Sadlerův prospekt, kdy vlastně sledujeme Koňský trh, no, řekl bych, z dnešního starého města a díváme se právě na onu Koňskou bránu v její původní podobě, ještě před přestavbou v 17. století a další přestavbou ve století 19. Tak to tedy Václavské náměstí vypadalo. Ono vypadalo Václavské náměstí hluboko do 19. století dosti venkovsky. Třeba dlažba byla položena na Václavák až na konci 19. století, takže vězte, že to skutečně bylo tržiště a vypadalo to jaksi obyčejněji, než si můžeme lze představit. Druhý obrázek nabídnu hned v zápětí. To je další obrázek, další podoba Václavského náměstí, neboli tedy tehdejšího Koňského trhu. A zase díváme se vlastně z můstku směrem ke Koňské bráně. Autorem je tentokrát Leopold Pelkert. Obrázek nebo ta podoba Václavského náměstí, tehdejšího Koňského trhu, je z roku 1780. To znamená, je to první rok vlády Josefa II., abychom se dokázali nějak chronologicky zařadit, nějaké časové příčce nebo ose. Další obrázek Václavského náměstí, neboli tedy Koňského trhu, do toho roku 1848 bude z roku 1850, takže tady už můžeme mluvit o svatováclavském náměstí. A ještě momentík, to by měl být tento obrázek. Takže to je vlastně podoba Václaváku z roku 1850. A zase vidíme Koňskou bránu, díváme se z můstku vlastně hore směrem k dnešnímu dnešní soše svatého Václava. Vidíte, že
tam se změnilo na Václavském náměstí během staletí, během let, takřka všechno. Nezůstal, řekl bych, kámen na kameni a těch původních budov, tam je opravdu velmi malé množství. Takže tohleto už jsme si taky vlastně ukazovali ještě před přednáškou, kdy jsem si zkoušel tady pouštět různé obrázky, fotografie a podobně. To je fotografie, už fotografie Františka Friedricha z roku 1878. A tady vidíte zajímavý moment, ano. Vidíme v průhledu směrem k dnešnímu pomníku svatého Václava, už nevidíme hradby, už nevidíme Koňskou bránu a nevidíme také ještě budovu Národního muzea. Takže koukáme se vlastně na kopečky Vinohradské, Vinohrad tedy, Královský Vinohrad, do jistého času samostatného města a čtvrtého největšího města v Čechách, v českých zemích, takhle respektive. Královské Vinohrady byly až později přičleněny k té vlastní Praze. Tak to je jenom pár takových dobových obrázků. Ještě bych řekl, že tam mám... Ano, tady totiž pro srovnání s obrázkem předchozím pohled stejný, podobný, ale tady už vidíme budovu Národního muzea, která byla postavena na začátku těch 90. let 19. století v té horní části Václavského náměstí. A k tomu Koňskému trhu a Václavskému náměstí ještě pár slov. Byl tedy založen roku 1348. Ještě se ovšem nejmenoval Koňský trh. Měli zde bydlet původně zejména kováři a pasíři. Ostatně Pasířská ulice je nedaleko. Dále tu měly být sladovny a pivovary. To všechno bylo určeno vlastně, neříkám přímo Karlem IV., ale těmi, kteří rýsovali to nové město a určovali hodnotu a hlavně účel těch jednotlivých náměstí, trhů a podobně. Až od roku 1369 se tohleto náměstí, ten trh, mohl zvát Koňský, protože tam začalo fungovat tržiště s koňmi. A cirka kolem roku 1400 se začaly objevovat první zájezdní hostince s prostornými dvory pro zaparkované formanské vozy a jejich koňská spřežení. Těch koníků často bylo vícero. Takže vlastně už tehdy jakási křižovatka, nejenom pro přijíždějící obchodníky, ale i pro Pražany, kteří městem mířili z jedné strany na druhou. Už tehdy tedy Václavské náměstí jako křižovatka, nejenom tedy Prahy, ale řekl bych i Čech jako takových. V roce 1518 došlo k zajímavé změně. Byly zbořeny hradby mezi starým a novým městem. Obě města byla totiž ne poprvé, ale naposled ve své historii sloučena. Staré a nové město se různak slučovaly, se rozdělovaly a tak dále, podle toho, jaká byla zrovna politická atmosféra v Českém království. A hlavně v Praze samotné, pochopitelně, mezi patriciátem. V roce 1680, a to je zajímavé datum, řekl bych zapamatování hodné, v roce 1680 byla na tehdejší Koňský trh umístěna ta původní socha svatého Václava od Jana Jiřího Bendla, tedy řekl bych raně barokní, která vlastně spodobňuje svatého Václava, ano, na koni, byla osazena na košnu původně, až později na ten sokl. Uprostřed náměstí bylo v roce 1786 postaveno divadlo Bouda. To divadlo Bouda znáte určitě z F.L. Vika, ať už z Četby Ráskovy, případně se seriálového zpracování. Já to divadlo Bouda se zase pokusím najít. Tak. Ano, tady ne takový úplně... řekl bych, vypovídající obrázek, ilustrace, ale za těmi davy lidí vidíte takovou jako velmi jednoduchou dřevěnou budovu. Zase úplně na samotném horizontu, respektive na konci toho Václavského náměstí, na tom horním konci vidíte stále ještě Koňskou bránu. Takže to divadlo Bouda, to bylo původně královské, císařské, vlastenecké divadlo. Hrálo se výhradně česky, což je unikát, tedy nebo byl unikát a je určitě, no patří to k tomu, abychom tu Boudu zmínili,
Většinou šlo tedy umělecky o nepříliš vydařené hodnotné představení, hrály se tam prostě různé komedie a přece jenom se chodilo za hodnotnější produkcí do nedalekého divadla, potom později Stavovského, předtím Nosticova. Divadlo Bouda navštívil také svého času právě i císař král Josef II. Divadlo Bouda existovalo pouhé 3 roky, protože Václav Tám, jeho herec, autor, zakladatel, později zjistil, že to divadlo si na sebe prostě nevydělá a bude muset skončit. Divadlo skončilo už za 3 roky v roce 1789, nutno dodat. V roce 1848 se na Václavském náměstí konala jedna zajímavá událost, která se točila kolem této osoby, pátera Jana Arnolda, bratra známějšího Emanuela Arnolda, revolucionáře, dosti velkého radikála. Tento Jan Arnold byl kněz katolický a sloužil svatodušní mši. Po jejím skončení, ta svatodušní mše proběhla mimochodem ve velkém pořádku a v klidu, a po skončení této mše se strhly tzv. Svatodušní bouře a ta revoluce v roce 1848, ta pražská česká revoluce právě začínala a bohužel pohltila i kněžnu Eleonoru Windischgrätzovou, která podlehla v nedaleké Celetné ulici nebo na rohu Celetné ulice a Ovocného trhu vlastně takovému náhodné střelbě, byla trefena do hlavy nebo zasažena do hlavy kulkou, řekl bych náhodnou kulí, ale manželka knížité Windischgrätze, Alfreda Windischgrätze, takového konzervativního vojáka, ztratila právě v této revoluci, v této době život. Tak, to ještě k tomuto a budeme pomaličku zpět k dalším událostem, opravdu jeletem světem. Zajímavostí je rok 1862. Kdy byl spáchán poslední, nebo Aleš Balcárek spáchal poslední sebevražedný skok z koňské brány. Totiž ta koňská brána, kterou jsme vám ukazovali, nebo jsem vám ukazoval už na předchozích obrázcích, tak ta byla bohužel i velmi častým místem sebevražedných pokusů. A k tomu roku 1862 se váže tedy to, že ten Aleš Balcárek se vrhnul vlastně z té koňské brány, z toho hořejšku. Já tady chci ještě teď nabídnout jeden obrázek, který určitě nabídnout zaslouží, kdy vlastně se díváme z té střechy té koňské brány. Doufám, že ho tu najdu. Ale jo, tady to je. Tady takový velice pěkný obrázek, kdy stojíme na koňské bráně, která tehdy ještě stála, to znamená, jde o dobu před 30. lety 19. století. Díváme se vlastně dolů k můstku přes místo, kde ještě není pomník svatého Václava a zemských patronů. A jak říkám, ta koňská, no, jak jsem dopravil, ta koňská brána byla zbořena po tom 19. století. Takže to je k tomuhle. V roce 1874 bylo zahájeno bourání hradeb, padla tedy i koňská brána, která byla zbořena hned o rok později v roce 1875. Ta léta následující jsou ve znamení koníky, koňské dráhy, která protnula jak Vodičkovou a Jindřišskou ulici, tak také Můstek a horní část Václavského, nyní již tedy Václavského náměstí. V roce 1885 byla zahájena stavba té budovy Národního muzea, kterou už jsme si mnohokrát dneska ukazovali. V roce 1887 došlo k zajímavému a úspěšnému pokusu o zdolání Václavského náměstí na lyžích. Z té horní části do části dolní na Můstek se vydal právě tento muž,
Jiří Ressler Ořovský. Jehož jméno jste určitě taky někdy slyšeli, taková hrosti slavná postava. V roce 1890 se Václavskému náměstí nevyhnula povodeň. To Václavské náměstí bylo častým místem, kde se rozlily vody vlastně z Vltavy. A v roce 1890 ta povodeň byla zřetelně tedy nejvážnější. V roce 1897 byla odstraněna ta původní socha svatého Václava od Jana Jiřího Bendla, kterou vám ještě dneska úplně naposledy ukážu. Ona měla zajímavé osudy, tady ta socha. Ona později skončila na Vyšehradě a můžete ji tam dosud obdivovat. Žil tedy jenom její kopii, originál, glýf, lapidáriu Národního muzea na výstavišti. Ta kopie na Vyšehradě, tu najdete ve Štulcových sadech, pojmenovaných podle Václava Štulce, vyšehradského kanovníka. Vznik Československa v roce 1918 samozřejmě Václavské náměstí nemohl minout a Alois Jirásek, spisovatel, a kněz katolický Izidor Zahradník společně přečetli prohlášení vzniku Československé republiky. Alois Jiráska všichni známe, Izidor Zahradník byl spisovatelem, katolickým knězem, intelektuálem, který se později stál trošku nepřípadně, zvláštně, trošku paradoxně, ministrem železnic. Tak to jenom k tomuhle. To vše se konalo na Václavském náměstí, pochopitelně. V roce 1930 byl na křížení Václavského náměstí a ulic Jindřišská a Vodičková, na té křižovatce vlastně uprostřed Václaváku, zprovozněn první automatický semafor. Takže zase další, řekl bych, revoluční počin a revoluční událost z dějin dopravy. Václavským náměstím během jeho historie prošlo několik průvodů. Třeba nedávno jsme si připomínali 100 let od zavraždění ministra financí Alojze Rašína, národního demokrata, předtím mladočecha, takové trošku horké hlavy, nicméně politika, řekl bych, později s přihlédnutím k dalším osudům republiky úspěšného. A ten pohřební průvod s rakví, s ostatky Alojze Rašína procházel právě Václavským náměstím, stejně jako pohřební průvod s ostatky prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Náměstí střežili skupiny horníků, sladovníků, mlynářů v tom roce 1937, v roce úmrtí TGM, a kominíků. Na přesně určených místech pak čekali na průvod zástupci českých a německých tělocvičných spolků, baráčníci, řezníci a také členové svazu junáků a skautů. Tak to je takhle, řekl bych, vyčerpávajícím způsobem podán, aspoň takto letmo, tato událost. Ve 13.15, ve čtvrt na dvě odpoledne, potom stanula rakev s ostatky Tomáše Garrigua Masaryka před Národním muzeem. Rok 1939, tak to je samozřejmě rok, kdy nejdříve 15. března projíždí přes Václavské náměstí kolony Wehrmachtu, vůbec německého vojska, které v tom počasí, které bylo velmi studené, padal takový sníh s deštěm, a vlastně ten průvod dosti smutný míjel Pražany, kteří vlastně buď to si dovolili hrozit pěstmi, nebo schovávali své plačící obličeje do kapesníků. 19.3. hnedka o 4 dny později proběhla přehlídka Wehrmachtu na Václavském náměstí a ta byla komentována, moderována známým novinářem, rozhlasákem Františkem Kocourkem. Neplést s přítelem Miroslava Donutila, silákem Frantou Kocourkem. Je to shoda jmen. František Kocourek moderoval tuhletu ostudnou přehlídku Wehrmachtu 19. března roku 1939 na Václavském náměstí, ale takovým způsobem, řekl bych chytrým, že třeba jakoby zapomněl německy, to znamená, bylo to velice, z jeho pohledu velice nejistý projev,
zaujala ho vrána, která kroužila nad Václavským náměstím. Byly to takové aluze na moc nacistů, na tu jejich brutalitu, takže František Kocourek jako jedna z těch dalších osobností, které nemůžeme úplně minout. Hodně přetahuju, omlouvám se vám, vážení posluchači, ale ještě dokončím aspoň letem světem ty dějiny do roku 1989, protože ty Václavským náměstím procházely velice čile. 28. října téhož roku 1939 při připomínce vzniku Československého státu v roce 1918 byli na Václavském náměstí postřeleni Jan Opletal a pekařský učeň Václav Sedláček, ten je méně známý než tedy Opletal, po kterém získala název Opletalova ulice, ale je nutno ho tedy také připomenout samozřejmě. V červenci 1942, to znamená už po smrti zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha, po útoku na něm, nutno říct, že dobře, že velmi úspěšném, tak se na Václavském náměstí konala manifestace věrnosti Třetí říši. Vystoupil Emanuel Moravec, vystoupili další politikové, byli tam samozřejmě srovnáni i občané Prahy a Moravec ve svém projevu sliboval soud Edvardu Benešovi a vyzýval Winstona Churchilla k návštěvě Václavského náměstí, aby tak viděl, proti jaké síle vlastně stojí. Byl to velice patetický projev, lze si ho určitě někde přečíst, protože Emanuel Moravec, ten muž holohlavý na pravé straně, který si třese rukou s K.H. Frankem, tak byl jedním z největších a nejhorlivějších kolaborantů vlastně během protektorátu Čechy a Morava. Věrnost přísahali nejenom obyvatelé samotní s vyženou pravicí, ale také starostové měst a obcí v protektorátu Čechy a Morava. V roce 1944 by měl opět slovo ten muž vpravo, tedy Emanuel Moravec, kde tentokrát se konala demonstrace proti bolševiku. Velká protibolševická demonstrace, kde opět zářil tento kolaborant, tento zrádce. V roce 1945 bylo Václavské náměstí bombardováno. Bombardováno Němci. Němci tak chtěli zasáhnout proti pražskému povstání a jejich bombardování padlo žel za oběť mnoho budov na tehdejším Václavském náměstí, které později byly nahrazeny během 50. 60. let a další desetiletí budovami novými. V roce 1968 to bylo takové nadechnutí, mluvím o 1. máji, v roce 1968 během pražského jara, kdy byla sláva provolávána československým politikům, těm zdálo se tehdy ještě svobodomyslným, liberálnějším, to znamená Alexandru Dubčekovi, Svobodovi, Černíkovi, Smrkovskému, ta jména, krom snad Dubčeka, už jsou trošku méně známá Svobody, ale přesto to byly naděje, které bohužel jaksi nesplnili svůj úkol jako politici. Srpen 1968, to je vlastně ta kulometná palba směrem z Václavského náměstí na budovu Národního muzea, kterou jsme tu už zmiňovali, a její stopy na fasádě a na sloupech Národního muzea. V roce 1969 mučednická smrt Jana Opletala, taky jsme vlastně zmiňovali, nezmínili jsme už události také závažné, byť zase z jiného pohledu, a to jsou takzvané březnové nepokoje v roce 1969, březnové nebo hokejové nepokoje, protože myslím, že 21. března a pak o týden později 28. března českoslovenští hokejisté dvakrát porazili hokejisty Sovětského svazu, aby jim tak vlastně aspoň takto oplatili tu pohanu z okupace předchozí rok. A myslím, že po výsledcích 2-0 a 4-3 sbornou českoslovenští hokejisté porazili. Byla to slavná vítězství, ovšem bohužel strhly se velké nepokoje, které možná byly režírovány agenty tajných služeb, ať už to byla STB, česká či ruské služby. Samozřejmě byly v tom i emoce českých hokejových fanoušků, československých, pardon, ale tahle ta událost, tyhle ty hokejové nepokoje, nebo březnové nepokoje, potom byly takovou zdatnou záminkou Gustavu Husákovi a
té politické generace nebo skupiny, která nastoupila po srpnu 68 k veslům, k kormidlům, aby ten politický kurz trošku utužila a začínala pomalu normalizace. Jenom ještě se dostanu k posledním událostem, které se chci zmínit v souvislosti s Václavským náměstím. Je to vlastně v roce 1980 ukončení provozu všech tramvají. Ty koleje byly vytrhány, myslím, potom v roce 1982 všechny. Dneska, jak asi tušíte nebo víte, ze zpráv z denního tisku, že se opět plánuje návrat tramvají na Václavské náměstí. A Václavské náměstí je spojeno s Janem Palchem nejenom z roku 1969, ale jeho jméno se připomínalo potom i během druhé poloviny 80. let 20. století a nejznámější asi z těchto protestů byly připomínky Palachovy mučednické smrti v roce 1988 a 1989. Zvláště lednové nepokoje, tak ten Palachův týden, to je terminus technicus, který je velmi, velmi známý. A určitě nám něco říká. To jsou ty útoky těmi vodními děly a tak dále, proti demonstrujícím zasahovaly vlastně ty ozbrojené složky komunistického aparátu. A na pochopitelně revoluce v roce 1989, balkón na budově Melantrichu jsme si už zmiňovali a statisícové demonstrace, které vítali nové demokratické pořádky. Tak a už jsem strašně přetáhl a to jsou vlastně poslední slova, která jsou adresována ode mě vám. A ještě jednou děkuju za trpělivost, za to, že jste vydrželi takto dlouhou přednášku. Dneska opravdu se mi to nepodařilo nějak strukturovat do kratšího času, ale snad mi odpustíte. Děkuju za pozornost, mějte se hezky a pokud byste měli nějaké dotazy, směřujte je buď to tím, že si dáte mikrofon na hlas a nebo napíšete do chatu otázky na mě. Pokud samozřejmě byste měli nějaké dotazy až po uplynutí této přednášky, tak vám ještě do chatu rychle napíšu, jako obvykle, ještě mail na mě, abyste případně, že nejlepší otázky člověka napadají až po tom, co nějaká akce skončí. Sám mám s tím mnoho zkušeností, takže ještě do chatu dávám svou e-mailovou adresu, na kterou můžete směřovat dotazy na mě, případně ohrazení, nějaké připomínky, své vlastní zážitky a tak dále, a tak dále. Na Václavském náměstí se toho zkrátka dělo strašně moc a je velmi těžké to zdrcnout, lidově řečeno, do hodiny a tři čtvrtě, jak koukám. Takže děkuju za pochvalu posluchačky v chatu, díky moc za vaši pozornost, bylo to velmi vyčerpávající i z nějakého fyzického pohledu, určitě udržet nějakou pozornost, nicméně, jak už je zvykem kolegyň právě z organizace právě teď, tahle ta přednáška bude potom ještě předána na YouTube, nebo budete mít možnost si ještě jednou pustit, protože těch dat a těch jmen určitě bylo spousta a je docela dobré se to potom ještě jednou osvěžit. Takže ještě jednou díky moc a těším se v únoru na shledanou zase na nějakých místech paměti. Díky moc a na shledanou. Moc děkujeme. Za málo, rádo se stalo a rád vás uvidím v únorových dnech. V únoru se zase uvidíme dvakrát, v březnu také a pak tenhle ten cyklus zase opustíme. Takže ale stihneme navštívit určitě ještě pár míst, tak budu rád, když na ně poputujete se mnou. Díky. A hezký večer. A do voleb samozřejmě šťastnou ruku. Tak, jestli už nejsou dotazy, tak můžeme skončit. Jo, Thank you.